Úplně poprvé si uvědomuju, že to jméno jsem slyšel někdy v roce 1994, kdy byl v Praze na návštěvě Zbigněv Břežinský, který navštívil tehdejšího premiéra Václava Klause. A já s kolegou Jardou Kmentrou z Mladé fronty dnes jsme byli vysláni před Strakou akademii a měli jsme oslovit Zbigněva Břežinského s žádostí o rozhovor. A jedna z otázek měla znít, jestli si pamatuje na Karla Krecha, protože Břežinský byl vedoucí disertační práce Karla Krecha na Kolumbijské univerzitě a vlastně má se za to, že on byl ten, který dostal Krecha svým doporučením do CIA. To bylo vlastně poprvé, kdy si uvědomil, že jsem to jméno asi nějak slyšel, nevím, jestli jsem ho slyšel předtím. O tom pánovi jsem nic moc nevěděl, samozřejmě před rozhovorem nebo před tím kýženým rozhovorem s Břežinským jsem si nastavoval, kdo to byl, ale pan Břežinský tvrdil, že si na něj člověk nepamatuje, si pamatuje tu kauzu a pak mi řekl, už se mě na to neptejte, zeptejte se něco jiného. Pak na spoustu let jsem Karla Krecha zapomněl, ale po letech jsem si říkal, že bych já napsal nějaký příběh, protože jsem měl pořád pocit v novinách a v časopise, kde jsem pracoval, že je uzávěrka a to, co jste chtěl třeba ještě zjistit určitému tématu, už nezjistíte, protože je konec. Tak hledal jsem nějaký příběh, který by stál za to věnovat tomu čas a energii a vzpomněl jsem si na Karla Krecha, ale slyšel jsem, že on vlastně nekomunikuje s novináři, nebo zcela výjimečně, ale zkusil jsem to, jednou jsem ho zavolal, navlékl jsem to na to, že s ním chci udělat rozhovor pro tehdejší časopis Týden, kde jsem pracoval. A měl jsem si šanci, že pak třeba by z toho mohlo vzniknout něco víc. On ten rozhovor pro časopis odmítl. Zkusil jsem to za půl roku ještě jednou, jestli si to nerozmyslí. On řekl, že si to nerozmyslel, že tam to má stejný názor, ale jestli chci přijít, tak můžeme dát kafe a popovídat si. Tak já jsem za ním měl do jeho vily v Rolních Břežanech u Prahy a on mi říkal, že teda si můžeme vyprávět, nebo se ptal, co dělám já a tak dále. Ale že nechce, abych cokoliv používal, ale pak to dopadlo tak, že jsem přišel znovu a on nějak vycítil, že chystám nějaký příběh, protože jsem řekl, že jsem se seznámil nebo potkal s lidmi, kteří ho znají a vlastně do dneška mě záhadou, proč on nakonec souhlasil s tím, že ta kniha vzniká. On vlastně chtěl, když byl vyměněn za Anatolie Ščerského v roce 1986 zpátky do Československa, tak on chtěl tehdy napsat knihu. Ale nejenom, že mu tu knihu nepovolili napsat, on vůbec se neobjevil v médiích. A to dost ještě nesl. A po sametovém převratu zase se dostal jako do pozice nepřítele, dá se říct, on přeci jenom byl to agent komunistické rozvědky a KGB. Takže, a pak říkal, kdybych teď tu knihu napsal já, tak vlastně mi nikdo neuvěřil. Tak on dokázal to, co opravdu nikdo nedokázal. Jako jediný zahraniční agent se dostal pro někoho do CIA, což se nikomu nepodařilo. Sice ani žádnému Rusovi nebo žádnému sovětskému špionovi. On měl, KGB měla v CIA své agenty, ale to byli navrhovaní Američané, kteří už tam dělali, ale on byl jediným člověkem, který byl vyslán na tu misi dostat se do amerických zpravodajských služeb, nejlepší do CIA a podařilo se mu to. A navíc ten příběh, ten jeho osud je natolik barvitý a proměnlivý, že je to vlastně takový starý příběh člověka, který se rozhodl podepsat smlouvu s ČTM a velice inteligentního, nadaného a ambiciozního člověka,
který jako věřil tomu, že toho čerta ošálil, ale víme, jak tyhle smlouvy dopadly. Tak nejjednodušší bylo napsat paměti špiona na penzi, což by bylo velice barvité a ta kniha by byla neuvěřitelná, ale právě to slovo neuvěřitelná je ten kámen úrazu. Já jsem vlastně nechtěl být jako zapisovatelem jeho paměti. Naštěstí byl v roce 2008 zpřístupněn jeho svazek archivu bezpečnostních složek, který má několik tisíc stran. Takže to byl jeden pramen, který jsem využil ke konfrontaci toho, co mi vypráví. Ale i ty svazky z té mohou být prostě neúplné, mohou být částečně zmanipulované. Naštěstí jsem ještě stihl několik desítek pamětníků, kteří si ho pamatují, ať už to byli jeho kamarádi z dětství, spolužáci, i jeho řídící důstojníci z rozvědky, kteří ještě žijí a vlastně kromě jednoho, který odmítl vůbec na to téma diskutovat, tak se se mnou určitou sumu informací nedali. Tak jsem se rozjel do Ameriky, kde jsem získal soudní spis z toho případu u soudu v New Yorku. Mluvil jsem s bývalým analytikem CIA, který ten případ velice dobře zná a vlastně dělal stejné udělení jako Kech, i když se nějak minuli. A potom s důstojníkem FBI, bývalým později šéfem bezpečnosti Bílého domu Davidem Majorem, který taky ten případ velice podrobně zná. Jedna z nejzajímavějších věcí je, že Karel Kacher, ačkoliv byl vyslán s československou rozvědkou do Ameriky v roce 1965, tak zůstal tam až po svého zatčení do roku 1984. Tak během tohoto období vlastně dvakrát se s tou komunistickou pražskou rozvědkou rozešel. Dvakrát ho prohlásil za zrádce, protože on se odmítal vrátit do Prahy. A na druhé straně se do toho vložila KGB, která v níž byl ten člověk velice cený, protože ona neměla v té době nikoho v CIA. Takže na jednu stranu československá rozvědka prohlašovala za zrádce, na druhou stranu KGB ho vlastně se snažila využívat dál, i když i tam došlo k rozkolu. Budoucí šéf KGB, nebo tedy člověk, který se stal šéfem KGB, Vladimír Kručkov, po výměně ze Štěránského řekl, že za Karáka by vyměnil nejenom 3 a 5 Štěránských. Ale pak tam byl jiný generál KGB před ním, Oleg Kalugin, který prohlásil Kecha za amerického agenta. Vlastně oni nevěděli ani rozvědčíci čeští nebo slovenští, ani sovětští, kdo to přesně Karel Kecher je. A dokud se neotevřou archivy, ať už americké nebo ruské, nebo možná i nějaké jiné, tak nebudeme přesně vědět celý ten rozsah toho příběhu. Vypadá to, že spíš se přeceňuje. A to si myslí i špion na penzi Karel Kecher, který vlastně celý život trpěl tím, že měl pocit, že to, co on nabízí těm zpravodajským službám, tak že je využito úplně nějak jinak. Aspoň to tvrdí a vlastně říká, že to jeho úsilí vedlo někam jinam, než on chtěl. Nakolik je to tak, nakolik je to obhajoba toho, že on vlastně se angažoval v profesi, která jak jste říkal, kde pracovním prostředkem jsou, že je podvod, tak to je otázka. Tak já jsem se snažil co nejvíc mapovat působení Karla Kecha v prognostickém ústavu. Zase je tam několik takových zajímavých náhod, které potom i žili vlastním životem. Spekovalo se o tom, že Karel Kecher
jestli byl blízkým spolupracovníkem Václava Klause, říkal si, že si měli spolu v jedné kanceláři. Tak nevím, jestli mám prozrazovat jedno z point příběhu, ale Karel Gacha pracoval v Prognostickém ústavu a byl tam dosazen poté, co navštívil Sovětský svaz v roce 1987, předtím STB nebo rozvědka vlastně přesně nevěděla, co s ním, nevěděla, z nějakých důvodů ho už nechtěla svých služeb, jednak proto, že si nebyla jistá, jestli on opravdu není americkým agentem, nebo dokonce agentem jiné služby. A takže hledala pro něj místo. Mluvil se o Prognostickém ústavu, ale rozhodnutí, aby ho tam opravdu zaměstnali, padlo až po přímluvě KGD. Nakolik on ovlivnil dějiny, to ať si čtenáři přečtou. Je možná zajímavé, že 16. listopadu, tedy v noci z 16. na 17. listopadu 1989, jedna z hlavních amerických televizí ABC vysílala rozhovor s Karlem Gachem, kde on vlastně vyzývá k tomu, aby se tehdejší opozice nějakým způsobem víc angažovala v dění. A on mi říkal, že dokonce říkal v tom rozhovoru, což ale prý vystříhli, ať lidé jdou do ulic. No za několik hodin poté, nevím, jestli někdo sledoval televizi ABC v radní hodinách 17. listopadu, ale několik hodin poté opravdu jiný agent Ružička vyzval DAF, aby se pohnul směrem do centra Prahy. Pokud jim tak ještě nečekl, protože ještě oficiálně vyšla, a jaká bude jeho reakce, to jsem sám velice napětý a vůbec to nedokážu odhadnout.